Tady tím se překlikává zpátky do průchozího módu rekordem. Já se to ještě radši nahraju, jo? Jako pro blbý. Já to tomu klukovi potom pošlu, jo? Takže máme od začátku. Takže to zapneme. Tak. Hlavní tlačítko je rekord, tím se překlikáváme vždycky do průchozího módu prostě. Kolečkem se klasicky vracíme v čase a Dčkem se překlikává mezi kanálem A a B. Když... Takže když kliknu kanál B, tak teďka v podstatě jakoby vracím ty pruhy, že jo? Jasně, tady nevidíme, ano. Kliknu tohle a vracím jakoby druhou kameru. Což... Když si chci udělat nějakou značku, tak tady je tlačítko IN, dělá si začátek, dělá si konec, dá OUT a pak jedním kliknutím na jedno z těch tlačítek F1 až F10 se vám to uloží pod to tlačítko, takže pak se vrátíte do reálu a když zmáčknete zase to tlačítko, tak vám to najde tam, kde jste si udělal ten IN a spustím. A vracíte. Ty banky se překlikávají pomocí Shift F2 a je dalších 10 značek. Shift F3 dalších 10. Pak je v menu je ještě page a má to jakoby 4 stránky. Takže 100 značek 4krát. Jo. Tady, když si projedete to menu pak, tady je tlačítko menu, tak tady je spoustu jakoby nastavení ohledně playlistů, klipů a tak dále. To si musíte jakoby vyzkoušet, co se dělá. To ukáže menu základní jakoby funkce. No, tady je aspoň pohybová věc. Tak, když pak máte například, nevím, 5 těch značek, 5 gólů a chcete je dát do highlightu, tak vezmete jenom jednu značku, stisknete Enter, druhou značku Enter, třetí značku Enter. A teď máte tyhle 3 značky, třeba ty góly, za sebou, jakoby highlightu. Jasně. Do kterého se dostanete tak, že tady tlačítkem playlist, když ho proklikáte, tak se dostanete na první klip toho playlistu. Když to pustíte, tak vidíte, že teďka se jakoby budou prolínat ty 3 značky. Tady jsou i ukázané, že to je značka 1.1.1b, 1.1.4a, vždycky to Ačko je kanál, jednička je jakoby page, banka a číslo značky. Že teď jede druhá značka a teď jede třetí značka. Jo, takže se v podstatě dělají, samery zase jdou upravovat rychlosti jednotlivých klipů, všecko, ale musí se s tím trošku pohrát. Pak ještě teda jedna věc důležitá, že ty popisky, co jsou dole, tak platí při stisku a ty popisky, co jsou nahoře u toho tlačítka, platí při stisku se shiftem. Shift, popiska a už fungují jako ty popisky, co jsou nahoře. Já myslím, že to... Takže spuštění celého playlistu potom je... Playlist. Mačku playlist. Nebo respektive play, tady je playlist, tady se pak pouští jakoby na to jako. A spustí celý playlist.